Sali, dneska zápas vítěznej, euforie na konci velká, ale prokousávali jsme se k tomu. No, tak já myslím, že to ovlivně, ale hned ten začátek utkání, kdy šel soupeř do deseti a vždycky je to těžký. Tak dneska to bylo dvojnásob, protože podle mě nebyl nikdo, jako nikdo nevěděl, že by soupeř byl v deseti, já bych řekl, že skoro celý utkání byl lepší a my jsme to jenom vybojovali a pleť pán Bůh, že jsme si o poločase něco řekli tam všichni a to, co jsme si řekli, tak no a díky hlavně taky tomu momentu, kdy Jirka chytnul tu penaltu, to byl takový docela klíčový moment pro nás, protože s tímhle soupeřem by to bylo těžký potom otáčet za to nepříznivého stavu. No. Co se stalo s týmem, který, je to taková ta stará pravda, že když hned úvodu se stane to, že soupeř je do deseti, že se to možná trochu podcení? No, nevím, to věděl si jenom ty hráči v těch hlavách, no, to, jako, to tak, jako většinou tak bývá, no, někdy samozřejmě záleží na kvalitě to týmu nebo těch hráčů, který máš, správně by to měli zvládnout lepší, než to zvládli, no, tak konec vítězný, všechno dobrý, takže si myslím, že potřeba následující týdny zlepšit hlavně tréninkovou morálku, protože jsme jako zjistili, že teď pár prostředů bylo nemoce, zranění a tak dále a dneska máme červenou kartu, takže další hráč mimo, ale asi se s tím potýkají všechny ty týmy v tom přeboru, takže tam není se na co vymlouvat. No. Musíme, příště by to bylo asi těžší, no, tohle otáčet, no, s tímhle tím soupeřem. Co se dělo v kabině? Ten první poločas byl z naší strany potom vlastně opravdu velice vlažný a soupeř to otočil 2-1. Co se dělo v kabině? Protože druhá půle opět ty naši hráči zabrali. No, tak jsme řekli přesně, tak co jsme dělali za chyby, a trošku důraznějc. No, kluci pak trošku zapnuli, v ten začátek vstup do druhého poločasu byl docela, podle mě, dobrý netyčka a tak dále. A tak to vidí jenom kluci, no, tak v té kabině si to většinou necháme, v té kabině, co si tam upečeme, tak si to tam taky hezky spapáme, ale jako odbojovali to, no. I když to není tak fotbalový, už druhý utkání na těch Střešovicích to nebylo úplně ono, to jsem říkal minule i novinářům, ale tak za pět pánů, tři body jsou doma, jsme za to rádi všichni. No. Asi obdivuhodný návrat a výkon Jirky Švarce, který po zranění v minulém kole se odhodlal jít do branky a dneska to potrhl vynikajícím výkonem, chycená penalta a ještě další šance zmeškala, kterou tam lovil na čtyřech. No určitě, tak Jirka, to je základní kádr, člen toho týmu, který, když prostě mu to jde, tak to je, na něm je to postavený vlastně, no, de facto, takže jako jsme rádi, že Jirku máme, protože on ten vítězný duch přenáší na celý tým a vlastně na celou přední kopaninu. Za poslední věc ještě, ptal jsem se i trenéra soupeře, bral se to trošku jako soubor Pešír zmeškal, dá se říct teda, že dneska Pešír před tím zmeškalem přece jenom nakonec byl úspěšnější i tou brankou, i to, že zmeškal zahodil svůj pokutový kop a další šancí neuspěl? No, já to tak určitě neberu, nevím, jestli to bral takhle, ale jako... Přijímá 10 minut na rozhovor. Prosím vás, ještě pan Hlavica by chtěl ještě co říct. Robert, jak chce ještě? Gratuluju panu trenérovi k vítězství. Děkuji, Roberte, děkuji. Takže Sali, my asi gratulujeme taky a ať vítězná série pokračuje. No, kežby, díky moc. Snad budeme pokračovat dál a budeme tady fanouškům dělat jenom radost. Akorát bychom chtěli, aby jich přišlo víc, než chodí. No. Děkujeme.